nebo oba dva ukazovat jakože 3, 2, 1 a synchronizovat to podle toho, jakože podle těch prstů? Jako dá se, no, ale tak musíme, ale fakt jakože musíme to udělat úplně stejně, že? No, já jsem ready. Tak jo. Raz. Pane bože. To je dobrý, to je v pořádku. Myslíš, že bychom měli dělat nějaký úvod? Asi jo, jako, nebo máme přejít to, že jsme udělali jeden díl a pak jsme se na to na 3 měsíce vysrali. Jo, přesně, budeme dělat jako, že se nic nestalo. Ne, byl ještě jeden díl. Tajný díl, který nikdo nikdy neuvidí. Jo, protože já jsem to posral se zvukem. A ono to jako bylo vydatelný, ale pak už to i časově nebylo. Jo, no. Pak už časově jsme to posrali, nebo já, a pak už to bylo nevydatelný, protože to bylo moc aktuální témata v tu chvíli. A no, prostě to jsem posral. Což se hodí pro nás jako zkušenost neřešit moc aktuální témata zatím, dokud nejsme nějakým způsobem sjednocený v tomhle. Asi jo. Jako aktuální ve smyslu, tady nejspíš budeme rozebírat, že Avatara nebo něco takového, což jako jasně už není úplně aktuální, ale prostě to, když budeme rozebírat tady za 2 měsíce, tak to tak nevadí. Ale my jsme rozebírali, co si myslíme o vydání iPhoneu a ty vyšly asi za týden a my jsme ten díl mohli vydat asi za 3. Jo no, tak jinak, nesmíme mluvit o věcech, které se brzo stanou, na který se těšíme, nebo tak něco jo. A spekulovat o nich a podobně. Rozhodně ne jako nosný téma, tak? Už žádný konference a co čekáme od Galaxy S26. Jo, jakože když už tak jenom takový, jakože na minutku, na 2, že to prostě... Jo, přesně, a můžeme to případně vystřihnout. Jo. A nebo prostě, že jsme se spletli nebo něco, ale jinak. Jinými slovy, tímhle tím se omlouváme, že jsme joudové. Takže po 3 měsících vychází druhý díl. Budeme tomu říkat druhý nebo první, říkali jsme 0. tam tomu, tak teoreticky tohle má být první, ale tak vidíte, jaký je to bordel tady? Je to 1,5. A to je hezký. A bude to 1,5 prostě, Mohli jsme rovnou být takový ty časopisy, co vycházejí jednou za 3 nebo za 4 měsíce, jak se na ně nejvíc těšíš, to jsou ty speciály vždycky. Jo, ano, přesně, naší neschopnost zamaskujeme za to, že je to speciál. To vždycky já si pamatuju, že jsem měl odběr takového 21. století a jednou za 4 měsíce přišel jako jeden nějaký větší prostě. Kéž by takhle fungoval pořád internet, co? Že jako když něco vyjde takhle málo kdy, třeba YouTube, že jako když vyjde video od někoho jednou za 4 roku, tak tím spíš ti to doporučí, protože jako hej, dlouho to tady nebylo, tady máš to video, odebíráš ho, viděl si všechny videa od něj, tady máš po dlouhý době něco vydal. Versus YouTube udělá, že no tak to nepotřebuješ vidět. Týpek nevydal 2 týdny, to nepotřebuješ vidět. Nevydal, takže už zabanujeme. Jo, přesně, shadow ban a je to. Každopádně já jsem teda hodně unavený, točíme 9 ráno, což jako není nějak brzo, ale já jsem do 2 nemohl usnout, protože jsem se včera strašně přejedl. byli jsme v Braziléru, nevím, jestli to tady někdo bude, nebo jak to znáte, neznáte. Je to dost drahá restaurace, kam jsme se dostali jenom díky tomu, že moje přítelkyně dostala poukaz v práci. Jako vždycky. jinak bych se tam nikdy nepodíval, úplně upřímně. Ale vlastně je to tak, že nevím, jestli to zdáš, že ti prostě sedneš tam, máš tam prostě jakoby salátový bar a tak, že si bereš jak chceš, ale pak ti nosej a to je třeba fakt 12-15 druhů masa, vždycky na taky špejly velký, prostě tam máš třeba svíčkovou a různý jatýrka a prostě další hovězí a tak, jestli se ptají, jestli chceš ukrojit, tak ti ukrojí prostě a takhle furt chodí s novým masem a furt ti to ukrajou na to, no, takže to je takový, máš na to teda 2 hodiny jenom. A já jsem si říkal, tak 2 hodiny, to musím ještě jíst prostě tady v 7:50, že jsme v 8 měli odcházet. A já už prostě třeba o půl jsem byl jako, že já už nemůžu dýchat. To je zásadní problém, když se člověk neumí jako rozvrhnout cíle. Přepálíš to hned na začátku. Já je rozvrhoval dobře. Ne, my jsme tam byli podruhé právě, takže já jsem věděl, co čekat. Takže já jsem na salátový bar jako nalítl jen tak jako, že tak jako tady nějaký brambůrek, jo, tam nějaká krevetka, jo, jen takovej jako to. A věděl jsem, že prostě na to hlavní si musím počkat. Ale stejně to prostě, to jako... A tak si za 3/4 hodiny odešel jako kulička a neusnul potom dalších 10 hodin.
On ti naservíruje reálně prostě půl kila masa, takže jako... To je šílený, no. To ti stačí jenom to maso, žádný salátový bar, na salátový bar se nikdy nepodíváš. No ale musíš trošku myslet na to trávení druhý den, víš? Ne, nemusíš. To si naopak musíš říct, že hele, je to jednou za čas. Kdy tady budu příště zase, ne? takže kdybyste chtěli nějaký zážitek, tak doporučuji, ale je to teda drahý, no. Tam mají, myslím, cenovku jakože že jednotnou, že to je nějakých necelých 1300 na osobu. A prostě seš tam jako na ty 2 hodiny nebo tak. Ale myslím, že všední dny do 6, kdybys mohl, tak je to myslím za 900. Unbelievable, tak to mě mají jako jenom za litr, tak to je, okamžitě běžím. Jo, přesně. Vezmu si dovolenou. Je to zážitek, ale samozřejmě jako říkám, kdybychom neměli ten poukaz, tak jako... Jo, ale vidíš, a já bych se třeba nezlobil, kdyby mi lidi častokrát, nebo častěji dávali takovýhle různý poukazy, takový to, že nevím, co ti dát k narozeninám nebo něco takového. Dejte mi poukaz na nějaký žrádlo, kam normálně já nepůjdu prostě. Jakože mě to fakt potěší. Já jsem spolubydlící mu dal třeba, že nebylo to teda až takhle, ale dal jsem mu, protože jsem nevěděl co, tak jsem mu dal poukaz na Volt za 5 kilo. Nebo tak. I když to už prakticky nepoužívám, no, takže to už by mi bylo celkem k ničemu. No, on si hodně objednával, takže jsem si říkal, to se mu bude zrovna hodit. Plus přidám k tomu hejt, že Volt je zdaleka ta nejhorší restaurace, nebo ne restaurace, takhle ta služba, která je. Já nesnáším Volt. No, ale nikdo jiný nedělal ty poukazy, takže... A to je pravda vlastně. To je pravda, no. Ale Volt je vždycky nejhorší přístup. I když je pravda, že Foodora je od té doby, co je Foodora, taky pěkně na prd. Ale Bolt je zase cheap, tím, jak je všechno, to je jedno. Všechny stojí za prd. Zajděte někam do restaurace lidi. Asi jo, no. Když už chceš jídlo, tak pokud chceš něco jiného než pizzu, tak si za to zajdi prostě. Jo, přesně. Já už na tohle to nemám. Ani si nevybavuju, kdy naposled jsem si objednal něco jiného, než by byla třeba pizza, no. Jakože fakt nemám tušení. Ve většině případech to prostě budeš mít horší, že jo, jako chuťově. Ale což je crazy, protože během covidu jsem fakt, jako to byla jedna z mých nejpoužívanějších aplikací, že jo. A i třeba rok potom, tak furt jsem si fakt jako často objednával všechno možný. A je zajímavý, že to, jak jsem to používal předtím často, že třeba fakt minimálně jednou týdně, podle mě. A teď je to, říkám, nepamatuju si naposled, kdy jsem něco jako takhle objednával, jak se to úplně změní. Takže kdybyste chtěli podpořit Michala, jo, tak už teda ne přes Foodoru, ale rovnou prostě poukazku na luxusní restaurace po Praze. Jo, přesně. Nebo ještě líp, prostě mi pošlete peníze na účet. Já se rozhodnu sám, kam půjdeme. Já si to budu dávat do sejfu, který se bude jmenovat příspěvky na jídlo a... A nebo tu normálně kartičku normálně nabitou do Lidlu, to taky dělají. Ano, vidíš to. Lidl, Kaufland, je mi to jedno, já si zajedu. No, takže to byl takový v podstatě úvod, jo, zamluvíme to, že prostě, jo, stalo se, teď se budeme snažit, vůbec nebudeme teda nic slibovat, jenom se prostě budeme snažit. Budeme se snažit, ano, to je ten nejlepší slib, který můžeme dát. Slibujeme, že se budeme snažit. Tady teďka natáčíme vlastně 26. ledna a já se budu i snažit, aby to vyšlo v lednu, což je 5 dní, to bychom mohli zvládnout. No, tak to uvidíme. Jo, rád bych jenom zmínil, že bavili jsme se, nebo první díl jsme vydali kdy říjen. Něco takového. Že co 2 týdny budeme. Já od té doby pořád platím asi 450 Kč měsíčně náš hosting toho serveru, aby to tam zůstalo a úplně jsem na to zapomněl. Tak to se asi pak vypořádáme, no. Já jsem úplně zapomněl, že vlastně dělat podcast něco stojí jenom, abys ho mohl nahrávat všude možně. Jo no. Počkej, to jsi měl říct dřív, to bychom už dávno měli 10 dílů. No já jsem na to sám zapomněl. Což mimochodem aspoň lidi můžou takhle jako vědět, že něco to stojí. To si spousta lidí neuvědomuje, ale jakože musíte prostě si platit minimálně hosting, což je nějakých v nejlevnějších případech třeba nějakých necelý 5 kilo měsíčně, tyjo.
To je prostě šílený. Kromě toho času a tak, no, co se dá dělat, no. A co bychom pro vás neudělali, že? No jasně, big business, jsme prostě lidu milové a všechno to jde hezky Přesně. dohromady. Co bychom pro vás 20, co tohle uvidí, neudělali? No právě, ale to je ten problém. Čím menší komunita, tím víc zapálený všichni jsou, že jo? To uvidíme. Dostaneme na zadek Tak, v komentářích. Já bych dal nějaký, ať úplně neklábosíme jen tak, tak aspoň ať to má nějaký téma, dejme tomu. Tak řekli jsme, že ne úplně aktuální věci, ale pár aktuálních věcí máme, které ale už byly, takže to je v pohodě. Yes, přesně. Když to bylo, tak je to v pořádku. Jenom ne, co bude. A viděl jsi teda toho Avatara, nebo ne? Ne, neviděl. A ty jsi říkal, že na něj půjdeš. Já jsem říkal, že bych na něj měl jít. A fakt jsem na to myslel. Díval jsem se i na časy, ale nejdřív mě zlomil fakt, že chtěl jsem do IMAXu, ale do IMAXu s titulkama. Ne s dubbingem. Z nějakého důvodu IMAX s dubbingem má 3 promítací časy. S titulkama má 1 čas. Ve 21:40. Já nepůjdu na Avatara 3hodinovýho ve 21:40 na Flóře, když bydlím na Praze 6. Fuck off. Tak aspoň to máš, ty jdeš na Ačko a rovnou vyjdeš z baráku, jdeš 5 minut a vystoupíš v kině skoro. To ano, ale fuck off. 21:40. Ale nestihneš dojet zpátky. No nestihnu. Normálně, to už mi nejezdí metro. To už mi nebude jezdit reálně metro. Takže to jsem si řekl, že jako na to nemám. 500. To jsem si řekl, že na to prostě nemám. Musím se podívat ve všední den, jestli ve všední den to dávají trochu jinak. Protože jsem se díval na sobotu a na neděli. Tak teoreticky ve všední den to může být jinak. A už jsem i na to naočkoval Ivetu, že to by na to taky šla. Takže aspoň už mám jako nadhozený, že to jenom potřebuju teď správný čas a jestli tam nebude dřív jak v 8, tak jdu prostě na malý plátno a kašlu na to. Kašlu na IMAX. Protože prostě ve všední den po 8 hodině nepůjdu na 3hodinový film. To chápu. Na to už jsme moc staří. Jo, přesně, na to už jsem moc starý. To si radši tady vykydnu na gauč a na chvilku vypnu. Ale zrovna Avatara potřebuješ vidět v kině už skrz to, že já nejsem takový ten hater toho, že bude říkat, že to je špatný příběh nebo něco takového, ale prostě kdo to viděl, tak prostě ta trojka jako... Tak ono to je pokračování 2, že jo? Ono to původně měl být jeden velký příběh, že jo? Takže ono jako... Je to prostě hodně podobný, některé věci se tam jako takovým tím scénářem v podstatě opakujou, jako je tam prostě plno takových scén. Takže si myslím, že když to vidíš ale v kině, tak jsi mnohem víc jako vtáhlej do toho, jak to prostě vypadá úžasně a všechno tady tohle a neřešíš tohle tolik. Ale jakmile se na to podíváš doma, tak víc vnímáš to, že vlastně scénářově a tady těma věcma to vlastně není jako dokonalý film. On to nikdy ani nebyl, že jo, ale prostě jenom víc to vnímáš, no. Takže si myslím, že v tom kině nejenom kvůli tomu, že to vypadá líp, ale i kvůli tomu, že míň vnímáš vlastně ty nedokonalosti tady v tomhle smyslu, tak se to vyplatí vidět v kině, no. Jako vždycky říkám, no. A nemusí to být IMAX, stačí kino. No, jako, když už, tak bych chtěl ten IMAX, jestli u něčeho, tak je to Duna a Avatar, kde se mi vyplatí IMAX, si myslím, zatím. Ale jo, no, jenom kvůli tomu, protože druhá věc je taky, že já vím, že pokud to neuvidím v kině, tak pravděpodobně si to jen tak nezapnu už. Protože Avatar právě, jak tam nejde úplně o ten příběh, tak není to takový to, že zapnul bych si Avatara. Já jsem třeba 2 od doby, co jsem ji viděl v kině, neviděl. A jako já taky ne. 1 jsem naposledy viděl, když jsem si koupil kdysi dávno Blu-ray ještě toho. Okay. Protože jsem chtěl otestovat moji novou plazmovou televizi. Tak starý je Avatar. Plazmova. Moji plazmu jsem ještě testoval. Moji 3D plazmu. Ten Avatar byl 3Dčkovej Blu-ray. 3D plazma, co žrala stejně energie jako všechny Tesly v republice. Přesně tak. Jako obě 2 Tesly v republice. Ach jo.
Ne, každopádně, hlavně se to líbilo a i když to prostě není žádnej ultra scenaristický a režijně jako ultra propracovaný film, tak prostě Forta je dobrý, prostě je to Cameron a mě to stejně, jako já jsem tam měl emoce, já jsem tam prostě měl na krajíčku občas, jako jen tak jako lehce, ale jako bylo to tam, takže možná jsem jenom pusy, ale hele, mně se to líbilo. Já s tím taky nemám, všechno nemusí být podělaný Shakespeare, aby to mohl být dobrý zážitek v kině nebo prostě na sledování. To je to samé, co jsem ti říkal, co jsme se bavili, že jsem viděl ten horor tu Abigail. Taky. Jo. To není žádný extra super film nebo něco takového, ale bylo to zábavný a já si tohle cením mnohem víc než toho, abych mohl říkat jakože dialog byl tak ostrej a přesnej a přirozený a takový vysoký téma to zpracovávalo. Byl jsem zamyšlený dalších 45 hodin jenom o smyslu života, jakože to fakt nepotřebuju. Vlastně naopak, ideálně, abych mohl zapomenout na to, že se vůbec že vůbec jsem něco viděl a můžu jít dál se svým životem. To jako já se o tom rád pobavím potom, jo, jako trošku to rozeberu jen tak jako... Já se o tom pobavím, ale nepotřebuji, aby mi to v hlavě, jak lidi vždycky říkají, je to skvělý film, přemýšlím nad ním pořád, už je to týden od toho, co jsem byl v knihe a furt nad to myslím a jenom, tak to asi nemáš nad čím moc přemýšlet, kámo, nebo jako já nevím. Dobře, tak tady se tak nějak, i když to neviděl, tak si myslím, že to budeš mít dost podobně, že se nějak shodneme, ale kde se neshodneme? Tak další věc, co ještě skončila, tak je Stranger Things, že jo? A to jsi viděl. To jsem no. Dá se říct, že jsem to viděl, ale zároveň jsem byl velkou část toho na telefonu, takže jako... Takže přesně ideální strávník toho, protože to má být pro tyhle lidi dělaný. Já vím a no taky to jde cítit, když tomu věnuje člověk pozornost, jakože, ale no. Já nejsem fanoušek ani ne poslední sezony, já nejsem fanoušek posledních 4 epizod. 4. Já myslím 4 sezon. Hele, 1 je stálice, to je téměř dokonalá sezona televize za mě. Jako toho, co to je. Kdyby to fakt pořádně... Hele, právě mi chcíplo světlo. Kdyby to byla fakt jako 1 sezóna, která by byla hezky ukončená a původně říkali, že to chtějí udělat jako antologii. Že každá sezóna bude něco jiného, jenom lehce možná protkaná něčím jakoby podobným, ale že to má něco jiného. První sezóna, kdyby byla zakončená, top strop. 2 mi přišla nudnější, ale pořád to bylo vesměs to samý, takže jsem s tím byl v pohodě ještě. 3 byla batshit crazy úplně jiná a vím, že spousta lidí hejtí na 3. sezónu, že byla jako špatná a až moc komedie a až moc barevný. Mně se líbilo, jak pastelový, barevný, retro to bylo. Takže jenom, a jak to bylo jako, že to bylo léto prostě v tom a že to bylo takový jako veselý. Mně se čistě stylisticky líbila 3. sezóna hrozně moc. 4 mi přišlo, že byl dost dobrý návrat zpátky jakoby k tomu, že hrajeme si na horor. Ta první půlka 4. sezóny byla, že jsem byl jako, že hororová atmosféra, pár sekund tam je jakože super. A ta 5 prostě bylo pro mě jakože, já čekal, že to bude 4 se rozjedem a 5 teda budem v tom pokračovat. A oni kompletně zahodili zase zpátky ten horor a působilo to fakt takový to, že jako musíme si honit nad tím, jak hrozně super je Stranger Things a jak jsme dobrý, že jsme tohle udělali a jak máme všechny různý příběhy a koukejte na to, jak jsme chytrý a jak dobrý a všechno to máme rozvržení od začátku, byť nemáme a jde to hrozně vidět, že nemáme, ale koukejte na to, jak jsme dobrý. Jsme dobrý. Prostě ne. A já doufám... Napiš takovou recenzi, prosím tě, na ČSFD, jo? A jistě má jako všema, jako... Na ČSFD ti to určitě někdo dá, ale takovouhle recenzi vám nikdo nedá na nějakým, co je to, nevím, Bleskce, já nevím, kde se dělají recenze, nějaký jako novinářský, v čem bys našel. Dneska dělají recenze všichni, takže... V ABčku, já nevím. Ale já jsem zase jako to, mně se to líbilo, jakože
já nechci být takový ten sebe, říká, první sezóna byla nejlepší a tohle, já si to nepamatuju reálně. Já fakt reálně si nepamatuju, co bylo v první sezóně, protože jsem to viděl jednou, viděl jsem to, podle mě jsem Stranger Things začal koukat, když vyšla druhá sezóna, takže jsem to zkoukal první, druhou. Ale od té doby já jsem to neviděl znova ty díly, žádný díl jsem neviděl znova. Jako viděl jsem nějaký scény z té první série, jakože nějak zpětně někdy a vlastně jsem zapomněl, jak moc jako to bylo temný. Jak to celkově bylo tmavý, hororový, takový polohoror prostě, takový dětský horor vlastně, nebo teenagerský horor. Šlo vidět, jako. Že to bylo jakoby podle It, že jo, že to bylo hodně inspirovaný tím It, který jsem taky pořád neviděl na HBO. No, tak já taky ne, ale vzhledem, že já jsem posrad, tak to ani nikdy neuvidím. Ale Stranger Things a Max to zvládnu, jo, jako. To je můj horor. Přesně, jako to je přesně ten teenager horor, to je to, co tam já jako dál nejdu. A jo, takže, ale pamatuju si třeba tu třetí, jako já si fakt pamatuju tu třetí, jak vypadala prostě, že tam to mám fakt jako v hlavě. Vím, že tam byla taková ta, jako že ty rusáci byli až tak jako moc jako přehnaně groteskní, takový jako divně prostě. Takže to bylo takový zvláštní. Ale mě to zase vyzdvihovalo hrozně moc ten záporák, tenkrát ten Billy. Jo. Nebo záporák, jakoby bad boy prostě. No, jasně, jako. no. Tak, že ten mě jako fakt hodně bavil. Ale jinak potom ta pátá, jakože ta první půlka mi přišla, že byla dobrá, že to byla prostě, pro mě to byla jako v podstatě 8, jakože prostě, že fakt jako dobrý. To volume 2 bylo horší, to přiznávám, že to fakt bylo, že tam jako, chápu, že je dobrý, že uzavřeli skoro všechno. Na pár postav se tak jako trošku jako zapomnělo, ale tak jako OK, ale my přijdeme, že uzavřeli skoro všechno, takže proto ty některé díly byly i takový, že jako rozvláčný, povídalo se 10 minut, než vlastně jako něco, no. A pak úplně ten poslední díl, tak já to mám asi zkreslený možná tím, že my jsme na to koukali hnedka na Silvestra toho prvního, nebo jako hnedka ráno. A koukali jsme na to, bylo to prvního? Jo. No a my jsme na to koukali na chatě, že my jsme byli na společné chatě, kde nás bylo asi 18 prostě, z toho asi jenom půlka koukala Stranger Things. A někteří lidi neviděli ani jeden díl, ale koukali s náma na ten poslední, což bylo vtipný. Takže my jsme se to pustili v partě, že jo, takže o to víc to bylo takový, že jsme to víc jako komentovali mezi sebou a tak. To je něco jako jiného, vlastně... to z toho máš takový ten komunitní zážitek. Jo, prostě. jo, přesně, jo, ale vlastně nikdo jako nebyl zklamaný, všichni jako, že já jsem třeba záběry, jsem natáčel holky, jako úplně koukají prostě a jak jenom takhle mají na krajíčku, víš, jako. Tak kdybys otočil kameru na mě, tak já tam budu jakože na tom telefonu. Jenom ty zvuky z toho Candy Crush. Jo, přesně takový ty bublinky, to žbuňkání. Já nevím. Jak jsi říkal, no, ty první 4 epizody nebo tak něco mi přišlo, že byly v pohodě, i když některé ty herecké výkony mi přišly teda fakt jakože no, to je jedna věc, no. Chat, jak je to sakra, Squidward, handsome Squidward je jedna věc, ale ta byla skvělá. Ale ta mě naopak bavila tím pokaždý, když byla na obrazovce, protože jsem byl jako, že kráso. Ale některý ty ten, jak se jmenuje, už zase nevím jména. Až tak moc na mě to dělá dojem, že si nepamatuju jména půlky postav, který tam byly. Ale to je jedno. Jako asi se můžeme bavit i spoilerové, protože to fakt dávno, co to ty lidi jako viděli, nebo viděli. Prostě kdo to chtěl vidět, tak už to viděl. No jasně. Ale vlastně, to ani není zase tak spoilerový stejně, ale mě třeba ta Nancy, jak tam je, to je ta kudrnatá, že jo, no, co má taky úplně tu bradu. Takhle. Která má bradu, za kterou by zabíjel každý chlap. Jo. Ale tak dobře, tak to prostě tak má, dobrý. Ale mě fakt vadilo, že jak moc tlačili na pilu s tím, jakože, že to je prostě drsná borka. Jakože její máma vlastně tam byla drsná borka, ale drsná jakože, že dobře, bylo tam taky něco přehnaného, ale že jsem si řekl, ty vole, jo, jakože to je přesně ono, že jako jasný, prostě byla zraněná tohle, ale prostě, že tam dělá to jakože drsná ženská, prostě drsná mateřský instinkt. Ženská postava, tak. Prostě tam to dávalo smysl, no. Jakože mateřský instinkt se sepnul v tu chvíli a jako to, ale u té Nancy mi přišlo, že takový to, všimli jsme si, že s těma kudrnatýma vlasama vypadá trochu jako Ripleyová z Vetřelce. Co kdyby jsme z ní udělali Ripleyovou?
Co kdyby to byla Ripley? Co kdybychom s ní udělali Ramba? Jako, co si budem v té finální sekvenci, ona byla prostě Rambo. Nebo a tam si myslím, Komendo, že se Terminátor. netajili, že to bylo... Mně přijde, že tam to bylo jednoznačně, ona měla i šátek, všechno, no jasně. Jako, měla takové, to bylo přesně jako Rambo. Jako. Jako to přehnalej týpek, co získal schopnosti, u kterého si furt nepamatuju, jak se jmenuje. I když to byla Will, i když to byla hlavní postava první sezóny. Ne, to byl Leclerc přece, to byl Leclerc. Jo no. tak všechny jeho scény byly jakože kámo. To byl... Ale mě zase tak nevadil. Jako přijde mi, že já si ho z žádný sezóny vlastně nepamatuju. Protože on tam prostě jako... Protože neměl co dělat pořádně. Podle mě jde hrozně moc cítit, že spoiler na fanouškovský teorie, které byly asi před 10 lety, že původně myslím mělo být, že zemře v první sezóně. Že první sezóna skončí tím, že najdou jeho tělo. Okay. Takže tam nikdy možná neměl být. A možná jsme nemuseli trpět takovýho herce, který... Já nechci být zlej na to, ale prostě... Za moje srdíčko nezatahal teda ani jednou. Ty zatahal za jiný věci. He wishes. A Max mě taky ušpila krev. Jako nepřišel nějak... Jo, chápu. Herečka ne, herečku mám rád jako takovou a je dobrá. No jasně, jo. Ale celá ta příběhová linka kolem ní byla nudná, furt žvanila to samý pořád do kolečka, furt dávala jenom expozici a věděla věci, které by vědět neměla a prostě proč mluvíte o tady těch věcech, nemáte řešit něco jiného, proč se bavíte o takových kravinách, proč já vás musím poslouchat 40 minut, jak tady monologujete. Na to nemáme čas, můžeme dělat něco užitečnějšího, anebo, já nevím, udělat třeba jenom 4 epizody. Když už je chcete dělat hodinový. God damn ale it. tak, když už jako z takhle to, tak aspoň řeknu třeba, co se mně líbilo. Jo, přesně, ty budeš ten andílek a ten pozitivní nadhled, ty musíš to vždycky vytáhnout. Ne, ještě řeknu ještě jednu poslední věc, co se mi nelíbila, protože mě fakt jako štvala ta postava Nancy, jakože to je fakt jediná z postav, která mě vyloženě štvala, jako. Mě ostatní byly takový, že pro mě byly buď jako, že takový že jsem si jako zapomněl. Evča takhle měla, že ona zase nesnáší Jonathana. Že ona, když tam prostě řešili takovej ten proslov, tak ona úplně, už zdechni. prosím, ať to vyjde. No, ale když vlastně ta Nancy, tak mě úplně, jakože to, jak prostě tam střelí brokovnicí do té koule, která potom to tam všechno začne rozstavovat a tak úplně si říkám, vy jste jako z té postavy chtěli udělat Ameriku? Jakože, že to je jako chování jako státu Amerika? Jakože, když nevíš, co střel do toho brokovnicí? Jo, přesně. Když nevíš, co s tím dělat, tak šťouchej do vosího hnízda, dokud se něco nestane. Nešťouchej, prostě do toho střel brokovnicí rovnou. Žádný šťouchání. Protože to je Amerika. My máme prostě bouchačky. No, takže tohle třeba mě fakt, jak jsem si říkal, to je vážně to, co by člověk udělal, nevím co, tak do toho střelím. A to má být teenager pořád. Ne, má být ještě v tady tom pořád ještě. To je řešení toho teenagera, hlavně, to je jedno, když se... Ne. Ale co mě se třeba líbilo, tak jako za mě Vecna a jakoby jak tam i měli mnohem víc, jako, že používali ho jako normálně herce, teď jsem vypadal to jméno. Jo. On tam jakoby, ta postava byla jakoby Henry, že jo, vlastně. Mr. Watsit. Tak jakože ten fakt je dobrý, on mi přijde, že je fakt dobrý herec. Evča jako přítelkyně do něj úplně zamilovaná, no, takže to jako to. Podobný typy jsme. Protože vypadá jako chodící kostlivec. No. A tak ten mi přišel, že fakt jako, že ten byl furt skvělý, jako, že prostě fakt jako, že to bylo super, že uměl fakt jako předávat ty emoce a tak. A jsem rád, protože byly hodně různý jako teorie, že na konci přesně jako nakonec to vlastně byl jakoby Darth Vader, že vlastně udělá tu dobrou věc nakonec. A já jsem rád, že to tak neudělali. No že díky prostě bohu. Ho nechali prostě
Jo, že prostě ho nechali být za hajzla. Prostě seš hajzl, tak buď hajzl. Já jsem byl v pohodě s ním. Trochu mi vadí, jak dávali zpátky, jakože ve skutečnosti od prvního dílu to je to. A úplně vynulovali jako ty Demagorgony z finále a najednou takový Jo. v jedničce to byla v podstatě, se choval jako šelma, že je to prostě zvíře a najednou tady se klaní jako, že my master. I will do your bidding, my master. Najednou z toho byl právě Star Wars a prostě shut the fuck up, takhle se nikdy nechovali. A proč nejsou ve finále? To je jedno, nebudeme do toho zabíhat. No. Ale Vecna jako takovej byl úplně v pohodě. Ten s tím jsem v pohodě, ale downgradeovali brutálně podle mě jeho kostým. Protože nelíbil se mi tolik jako ve čtvrtý sezóně působil reálněji a tak jako hororověji a teď ho udělali kompletně CG. No v té čtvrté byl totiž jako z velké části jako prakticky. Oni samozřejmě něco dělali, ale byl z velké části prakticky. Teď to bylo CG a to by mi ani tak nevadilo, ale i v tom CG oni mu udělali, mě hrozně vadilo, jakmile tam byl celý. Jakmile byl záběr, kdy jako celá postava, oni mu udělali úplně kuří nožičky. On vypadal jako takový ty memy těch týpků, že on zapomněl na leg day v posilce. Prostě to a já pokaždý, kdy takový to dobrý, byl jsem v té scéně s ním, jelikož on hraje dobře a má dobrý ten hlas, který on i udělal ten herec, tak jakože OK, mluv, byl jsem jako v té scéně locked in a najednou tam dali prostě širokouhlej záběr, že tam byl i on s těma nožičkama a vždycky jsem byl jenom prostě vždycky mě to pobavilo a úplně mě to vytrhlo z toho, jak vypadá to divně prostě. Ale zase měl jako úzký pas, víš, jakože na to si dával záležet. Rozhodně měl bikini body, o tom nepochybuju, ale čekal bych od Vecny, že bude mít něco jiného než bikini body. A teda, pak mě se teda ještě dost líbil jeho konec teda, jakože, jako první jsem byl zklamaný z toho, že v uvozovkách, že vlastně, tak vy jste ho nabodli na kůl a to je všechno, ale že pak přišla ta máma od toho Willa a to bylo jako, to jsem si občas i říkal, ty vole, už konec, už jako. To bylo super. Jediný, co je škoda, tak zase Joyce bylo jméno Winona Ryder. Teď se mi... Dobrý? Počkej. Jo, ty mě taky, takže teďka jsme se sekli. Ale běží to. Už jsi dobrý a já? Jo, taky, v pohodě. Jo, tak no, myslím, že já jsem říkal tady tohle, že to bylo dobrý, ty jsi říkal, že to bylo dobrý a něco. Jo. Joyce, že, tak se jmenuje, že mi vadilo jenom to, že poslední třeba 2-3 sezóny neměla moc co dělat. Jako tu její na to, že to byla vesměs hlavní postava první sezóny, tak jí úplně jako vynulovali potom z toho seriálu, jakože ta její role se postupně zmenšovala a potom byla vesměs v komickém triu v tom Rusku a od té doby to šlo jako z kopce. V té 5. sezóně neměla vůbec skoro co dělat, jako. Občas dávala nějaký pep talk jako Willovi, který ani nebyl extra jako nějaký zajímavý a líbí se mi jakoby ta myšlenka, že z první sezóny to, co vytrpěla ona kvůli němu, takže se mu pomstí teď, že ona bude ten, kdo ho zabije. To mi přijde hrozně super. Líbí se mi i ten styl, že to udělali prostě, že frajerka není to takový to filmový na jeden zátah, že ho dá, ale prostě, že jí to dává zabrat. Super. Za mě úplně super surový to. Jenom byla podle mě škoda takový to, že kdybys měla víc co dělat, kdybys byla pořád postava pořádná, kdybys byla aspoň v té 5. sezóně znovu jako fakt důležitá postava, tak by to bylo ještě silnější podle mě. Než takhle jakože postupně to. Ale to se mi taky líbilo, no, že se rozhodli jí dát jako ten konečný úder. Díky bohu, že to nebyla Nancy. Jo, no, to by... Mu tam narve tu brukovnici do té pusy prostě a smile, motherfucker. Protože to je přesně to, co mi řekla tahle verze Nancy. Jako jo, no. Ach jo. No, ne, ale za mě.
Za mě to bylo uspokojivý, tak. Říkám, já jsem začal na 8 z 10 a postupně jsem klesnul na takových 6 z 10, no. Protože upřímně jako málo který seriál prostě takhle velký, takhle dlouhý ti jakože já jsem neviděl Breaking Bad a tam vím, že lidi se shodují na tím, že to je nejlepší jako finále ze všech seriálů. A neviděl jsem to. Ale jakože jinak mi přijde, že skoro žádný jako seriál takhle dlouhý ti neskončí, jakože by se většina shodla na tom, že to je prostě dobrý finále. To asi ne. Víš, jakože to je hrozně těžký ukončit, jako takhle velkou věc, jako. Jo, to určitě. Ale tak tam jde vidět ze všech těch sezon postupně, jak se to mlelo, že prostě úplně nevěděli, co Jo, s tím. jasně. To je prostě klasický problém teď vždycky, když ty streamovací služby doženou někoho k tomu, aby dělal seriál delší dobu, než zamýšlel. To je klasika, no. Ale jakože, říkám, no, za mě je to takový to dobrý, skončilo to v pohodě, nebyl to úplný průšvih a já doufám, že fakt jako zavřou zatím kapitolu a dělejte si spin-offy, jak chcete, ale už se nedotkněte tohohle. Jo, rozumím. Fakt to nechte bejt. Neberte zpátky potom, tady máme 5 dílů spin-offu a najednou jsou tady postavy ze Stranger Things, po 5 letech je tady starý Mike a podobně, jenom ne. Nechte to bejt. Taky souhlasím, no. A ještě jsem pořád, když už jsme takhle v seriálovém okýnku, teď začal ten Rytíř 7. království, nebo... Taky jsem neviděl. Pořád jsem neviděl ani jednu epizodu, až štve mě to, protože najednou jsem viděl první ohlasy a všichni jsou jakože, hej, super. Skvělý prostě. Taky jsem to slyšel. A já jenom... protože já na rozdíl od spousty lidí, já jsem se díval na House of the Dragon a já mám rád House of the Dragon a jestli tohle má být ještě lepší, tak jsem úplně jakože... No, co jsem zatím viděl, tak je to úplně jiný, jakože je to prostě víc jako sranda, víc jako odlehčený. Jako hrozně se mi líbí, vidíš, to se mi hrozně líbí, co zatím HBO dělá z Game of Thrones, že každý ten spin-off má úplně jiný vibe, úplně jinak jako je to točený, jde to po něčem trochu jiným. To se mi líbí, tak by to mělo udělat prostě i ty Stranger Things, že zkusit úplně něco jiného s tím udělat. Což má dělat taky Star Wars, ale z nějakého důvodu prostě jenom Endor je jiný. Ach jo. Ale jsme hrozně dlouho u filmu, takže nebo u seriálu. A tak, jo, musíme dát něco jiného. A to já jsem ještě chtěl říct trailery nějaký, co jsem teďka viděl. Ach jo. Ty jsi viděl nějaký, jako na co? Jo, hodně rychle. Já se extrémně těším na novou sezonu Invincible. Teďka vyšla trailer na 4. sezónu. 4. to je, myslím. Ona už je 4. Já to mám rád. A 3. byla úplně... Já si pamatuju, že na poslední epizodu, já málo u kterého seriálu to mám tak, že prostě, nevím, třeba teďka vyšla 2. sezóna Falloutu a já jsem na to zapomněl, jo. Ale přitom jsem jako ten seriál měl hrozně rád, jako hrozně se mi líbil, to stejný Peacemaker. Ale u Invincible, když vyšla ta sezóna, tak hnedka jsem každý díl prostě to a já si pamatuju, že prostě když vyšla ten poslední díl, tak já jsem byl vyloženě jako, že úplně jsem čekal na to, jak to tam vyjde, prostě já jsem čekal u toho Primeu, než to tam prostě bude. Tohle jsem hrozně dlouho ničeho jako neměl. A Evča vždycky půjde, na co koukáš? Říkám, to je animák, to je nejlepší animák. Čekám, až se tam ukáže ikonka, že to můžu zapnout. A ne, ale že i když vidíš, že úplně, jakože tam vidí ty postavičky, že je prostě animovaný, že se mlátí, ještě ono to nevypadá zase tak dobře, takže úplně jako koukáš jako na Pokémony, nebo... Ano, všechno animovaný jsou Pokémoni. A jo, to je prostě, to nechápeš. Já se přiznám, já mám dojem, že jsem ani neviděl 2. sezónu. Hej, ta 3. je fakt úplně... Oni teda urychlili nějaký věci oproti komiksu. Já jsem komiks nečet, jenom vím, že prostě jaký věci tam jsou. A některé věci, které jsou jako hodně velký v komiksu, tak jako udělali trošku rychleji, než museli, jakože mohli to roztáhnout do víc epizod klidně, že to nemuselo být v jedný. Ale poslední, to je úplně... To je souboj, na který všichni čekali, to je prostě úplně, to je jedno. Já jsem se tenkrát totiž přesytil, ono to vycházelo souběžně s Boys. Jo, to je hodně podobný. Já mám dojem, že jsem se přesytil takových těch jako hardcore, superhrdinských show a nějak jsem na to potom, Boys jsem úplně zavrhnul. K tomuhle se chci ale vrátit.
protože vím, že mně se líbí, jak je to krátký, Jo. relativně ty epizody, to prostě zhltneš. K tomu se určitě vrátím, jenom se k tomu musím dokopat a jelikož nemám Prime, tak... Já nemám Prime ani HBO, proto jsem neviděl ani to It nebo nic prostě a já vím, že si to můžete najít nějak jinak, ale... Bombuj.to? No, přesně, to se nehodlám tím zabývat. To je moc složitý. Takže to jsem chtěl jenom říct, že jsem viděl trailer na Invincible a těším se na to hodně. Takže doufám, že tady ještě někdo, kdo je fanoušek a nejsem jediný, kdo se pořád dívá. Kdo se kouká. Přesně. A ještě jsem viděl trailer na One Piece novej. Ona už bude druhá sezóna jako toho hranýho? Ano. A jakožto člověka, který viděl jenom Netflixový One Piece a neviděl jako nic z originálu, tak už jenom trailer na tu druhou sezónu je hodně bizarní. Ani ne jenom celý One Piece, jako celý anime. Prostě. Ale tady mi to přijde, že to je úplně, jakože ještě když to vidíš jako sfilmovaný, tak úplně si říkáš, co jsem to zrovna viděl? Jo, v takovém tom realistickém CGI je to ještě divnější, no. Protože když se díváš na něco kreslenýho, tak si řekneš, jakože, je to jenom kreslený. Jo. Ale když to vidíš takhle, jakože to má působit real, tak je to zvláštní, no. Jo. A ty Vrďo, na to jsem úplně zapomněl, že vůbec jako existuje a že to mělo úspěch, když to bylo celkem velký relativně, když vyšla ta první sezóna. A i co jsem viděl ohlasy na trailer, i jako fanoušku, jako co prostě to nějak jako mají k tomu větší vhled než já třeba, tak taky jako zatím už i ten trailer, že si chválili, že prostě, že to má tu svoji šílenost, jakou to má mít, takže snad jako udrží tu první sezónu. Mě to bavilo, i když prostě nejsem žádný extra anime fanoušek, tak prostě líbilo se mi to, bavilo mě to. Jo, mě taky. I když zrovna One Piece jsem nikdy nějak do něho nezabřednul, no. To bylo celkem fajn. Ty Vrďo, toho vychází. Dobře, filmy, seriály už máme dlouhý. Jo, ano. Jiný téma. Já tady vidím na zvuku 49 minut, ale já jsem to zapínal třeba takže reálně to je třeba 35 minut. No. Ale to je pořád hodně. Je to pořád hodně. Musíme dát i nějaký jiný témata. Nechceme být konkurence jenom pro filmový a seriálový. Přesně, my chceme konkurovat všem. Přesně tak, pro jistotu. Takže vám teď budeme dávat nějaký ekonomický rady. Jo, pak samozřejmě motivace musí přijít. Běhání v lese, v trenkách. Yes, budeme jako bílí vlci. Pane bože, jak to... Tady bych se jenom na chvíličku zastavil, protože to je mega vtipný. Já jsem s Michalem si jak nedávno o něčem psal a teďka že na mě vyskakuje prostě týpek, jeden takovej, jmenuje se něco jako, že ještě ten profil se jmenuje něco jako buď mužem prostě. A on tam... Jo, přesně, to je úplně geniální. Proč se to nemenuje buď vlkem? A teď já jsem Michalovi psal něco, že prostě, že týpek, že běhá prostě jako po lese, prostě v bílých trenkách, prostě jenom v trenkách, ničem jiným prostě, a že tam běhá po lese a já, mezi tím, co jsem to hledal, abych mu to jako poslal, tak Michal, a určitě tam má něco napsaný o tom, že je vlk samotář nebo něco takového a teď mu to jenom přepošlu a prostě tam jenom prostřihy těch vlků prostě a ta jako právě mu hudba taková vikingská prostě. Já jsem zrovna jel v autobuse, když jsme si o tohle psali a normálně to byla taková ta trapná chvíle, kdy jsem se sám smál na celý autobus, jak jsi mi to poslal a jenom na to mě poslal. Bílej vlk, ty Vrďo, prostě jak běží po lese. Já miluji tyhle lidi. Jo, takže jako, hele, jestli to někomu jako pomáhá jako v nějakým jako, že jo, potřebuju tady tenhle tu motivaci určitou v určitém chvíli života, tak OK, ale smáte na ty mužem. Je to skvělý. Že takovýhle týpek, že to myslí vážně. To je roztomilý prostě. Ale že se to jmenuje buď mužem, tomu dodává. Jo, on tam má vždycky nějaký proslovy prostě o tom, jako, že z mužů se vytrácí mužnost a že prostě muži mají mít tuhle roli a ne tuhle roli a muž tohle a správnej muž tohle a úplně takový toho, páne bože, drž hubu. Správnej muž se každý ráno slíkne do bílých trenek a běží po místním lese, zatímco vyje na měsíc. A hlavně on takhle běží rukama. Přesně.
A nevím, že tam je, že on je jako nabitej, že jde vidět, že prostě Je, no. samozřejmě sportuje, ale prostě v tomhle se tam běží takhle. A to jsem nedávno viděl, že dávali nějaký herci, to je přesně ono, že když ti řeknou ve filmu jako, že no a tady poběžíš, tak spousta lidí, herců si prej myslí jako, že jo dobrý, tak se zaběhnou a pak když se poprvé v životě viděj na kameře, jak běhají a jsou jako, že oh shit, ok, musím se naučit běhat pro kameru. Jakože tohle, že všichni běhají prostě úplně bizarně. A tohle je přesně ono. Takže všichni potom jdou na kurz k Tomovi Cruiseovi. Jo, přesně. Jak běhat. Protože Tom Cruise cracked the code prostě v 80kách a od té doby jede jak mašina prostě na těch kolejích. Prostě on musí v každém filmu buď běžet, anebo jet na motorce. Ideálně obojí. Samozřejmě. Ideálně obojí. A jeho běh vypadá úplně přesně, když si všimneš, když je v animácích právě v nějakém anime nebo tak něco, když běžej, tak oni jsou vždycky jakože... Takže Tom Cruise prostě má animovaný běh, on prostě... Ještě by se mohl točit nohy. Jo, přesně. Tasmánský čert. Mohl by se vždycky zatočit. Tak to byla krátká odbočka k motivaci a o tom, jak být mužem, takže předpokládám, že nás sledují jenom muži, takže kdybyste chtěli, tak tam se můžete motivovat, ale myslím, že... Rozhodně, nakupte spoustu bílých trenek. Jo, a běhat po lese. A pro jistotu, kdybyste narazili na medvěda, tak doporučuji i nějaký bezpečnostní hnědý. Přece jenom běháte po lese. Přece jenom běháte po lese. A teď bychom měli dát ještě nějaký recept. Recept jako kuchařský recept. Přesně, ať máme jako nebo výživový rady nějaký. Víš co, jakože... jeste mrkev, lidi. Jeste hodně bílkovin, jeste mrkev, ta je dobrá, přesně. A pijte hodně vody, na to lidi zapomínají, takže já se napiju vody. To mi připomnělo mrkev, že je super. Posledně, což bylo asi naposled, co jsme používali rohlík, tak přítelkyně objednávala právě mrkev a tam je prostě ikona mrkve a jenom jeden kus. Mm-hmm. Tak jakože, jo dobrý, takže budu potřebovat 4 mrkve, tak normálně to. A pak já vytahuju nákup tady jako a říkám, ty jsi někomu kupovala mrkev? A ona, ne, potřebujeme jenom to. A já jenom, a potřebujeme 4 pytle mrkve? A ona jenom, cože? A já jenom, no jsou tady 4 kila mrkve. A ona byla úplně jako, že to si děláš srandu, ne? A protože tam je úplně stupidně, na obrázku je jenom jedna mrkev, popisek je jenom mrkev, jeden kus a až pod tím ten se je jakože balení. Ale to si nevšimla, když nerozklikneš tu potravinu, ale dáváš to jenom ze seznamu plus, tak si toho nevšimneš. Takže jsme měli 4 kila mrkve. A už jsem narazil na 2 příspěvky na Friends, který měli stejný problém, takže to nebude ojedinělý. A kamarádce se toho taky stalo. Ta objednala zase místo 3 mrkví 3 kila. Jo, přesně, my jsme měli taky 4 kila. Ale tak, a já jsem si dělal srandu, takže ono to fakt bude problém nějaký. Je to špatný design prostě té aplikace. A nebo to mají na schvál. Na druhou stranu, ono to stálo prostě třeba jako, já nevím, 16 korun. Ani to ne. No za kilo, jo. No jasně. Ale jakože... No. Jo, tak ona mrkev není drahá. Jako. Ono to bylo takový to, že jako když zaklikáváš nákup za litr nebo za 1500, tak prostě jo, ani ti nepřijde divný. Že ti nepřijde, že tam je něco jako extra navíc, jo. No? Že to není, že tam je najednou 3 kila navíc. Přesně, prostě ti to jenom splyne, že jo, mrkev, dobrý, dvouciferný číslo, bla, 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 jedeš dál. A tak skončí se 4 kilama mrkve a doslova jediný, co jsme měli v lednici, byla mrkev. Jakože já si nestěžuju, já mrkev budu žrát non-stop vesměs. Já s tím nemám problém, dokud nebudu oranžovej, tak jsem v pohodě, ale stejně to byla síla, takže jsme jeli mrkváč a podobně, jako. Takže jenom pokud někdo používá tady ty aplikace, rohlík a podobně, tak dávejte si pozor na mrkev. Bacha. A u mrkve to je ještě dobrý, to je přesně pár korun, ale když objednáš místo jedný vodky třeba celý balík, tak co se dá dělat, no, tak musíte prostě, to je jiná voda, no, kterou musíte do sebe narvat. Pitný režim, dodržujte. Přesně, to jsme se zacyklili, že to je ten pitný režim a je to. Všechno je o pitném režimu.
No, hele, neřekli jsme vůbec nic o technologiích, ale mně přijde, že vlastně teďka není co říkat. No, není no. Za A, nikdo z nás nemá žádný problém, na který by si musel stěžovat. A za B, nic se nevydává, co by nás zajímalo nebo nějakým způsobem. No počkej, já si myslím, že ty máš ale to. Teď ty máš příběh o svým noťasu. Jo, no já mám vlastně 2 příběhy o svém notebooku, nebo o počítačích, tak počkejte. Takže já jdu na popcorn. Jo, no přesně, kdysi dávno, když jsem začínal asi před, to už je teď 5 týdnů, něco takového v prosinci. Jo, sorry, já si myslím, že chceš povídat takový to, aby jsme mohli to neříkat tenhle příběh. Takže když jsem se narodil... To je přesně takový to ty youtuberský, takový ty dlouhý eseje, když mají na něco téma, jakože, tak jenom takový to, chci mluvit o poslední epizodě seriálu a tak. Všechno začíná v roce 1997, když v malém městečku... Dobře, tohle je jenom 5 týdnů zpátky. Je to jenom asi 5 týdnů nebo měsíc zpátky. No, to už víc. 2 měsíce. Takže prostě v prosinci jsem nějakým způsobem jsem zase hejtoval prostě na ten svůj notebook, že se zase něco podělalo, nebo furt to přepínalo, dívali jsme se na nějaký film a furt to problikávalo černě, když jsem se hnul, nabíječka nefungovala, když jsem ji zapojil, klasika. Takový ty drobné věci, které vám zpříjemnějí život s notebookem. Tak jsem si říkal, přítelkyně na mě, a proč tenhle ten prostě neprodáš a nekoupíš si nějaký teda použitý MacBook nebo tak něco a já jenom, víš ty co, Fairpoint? Proč neudělám něco takovýhleho? Tak jsem si řekl, že jako OK, podíval jsem se na použitý MacBooky, zrovna jsem našel přesně ten samej, co máš ty, za doslova stejnou cenu v podstatě, co jsi to kupoval prostě za nějakých 35, fakt jako M3 Pročkovej, 16-palcovej Mac, tak jsem byl jako, že OK, to je pěkný, tak to, a už jsem byl fakt rozhodnutý, že prostě tohohle se zbavím toho svýho a půjdu do Macu. Koupil jsem i ten Mac a pak jsem to tady testoval a zjistil jsem, že jako, ono to není silnější než ten můj ROG, který jsem prostě kupoval před 3 lety. Což ty notebooky byly stejně starý. Ten M3 Pročkovej Mac vycházel buď pár měsíců po, nebo zhruba ve stejnou dobu jako ten můj. A říkal jsem si jako, že ono to není silnější. A pak jsem zkoušel několik jako renderů a říkal jsem si, ono je to i třeba o 30% jako pomalejší než ten můj starý. A říkám, jako vzhledem k faktu, že notebook je pro mě primárně o práci, jakože jsem chtěl rovnou teda takový to, že nebude mě štvat, ale zároveň jsem doufal, když do toho budu dávat peníze, prostě nebude to výměna kus za kus, ale budu do toho dávat peníze, tak jsem doufal, že se jako posunu i v tom a to by nebylo. Takže jsem si řekl, tak udělám ještě jednu věc. Rychle naběhnu do mýho oblíbeného servisu notebookového, do kterého chodím na Davidský. Hodím to tam klukům, prostě ať se na to podívají, kolik by jako stála nová baterka do toho mýho a opravit větráček mi tam už jako nějak divně haproval, tak jako, že prostě dát dokupy. Tak jsem to tam hodil, za 16 hodin později mi dali vidět, jako, že vyměnili bychom baterku, vyměnili bychom ten vadný větráček a rovnou v ceně kompletní čištění a přepastování prostě všeho, co jde. A bylo to za 8 litrů. Takže jsem si říkal, takže ještě jsem ani neprodal tenhle ten. Pokud bych měl štěstí, tak ho prodám třeba za 20, protože ty Windows laptopy jdou dolů prostě. Jo. Takže bych ho se štěstím prodal třeba za 20, za 25. Říkal jsem si, Mac stál 35. Takže při nejlepším nereálná možnost, že by mě Mac stál jakoby 10 litrů navíc. Říkal jsem si, a horší výkon. A říkám, OK, tak to jako udělám takhle. Prostě, takže jsem vrátil zpátky Mac po víkendu nebo něco jako ani ne za týden. Hodil jsem tam prostě ten na opravu a hlavně hodil jsem tam poprvé čistou instalaci Windows. Lidi, pokud máte laptop, zejména já můžu říkat od Asusu ROG, kde je tuna balastu za
Wi-Fi stojí pořád za pytel, protože Asus vybral Mediatek modem, který je strašný. Ale pokud jde o 90% problémů a bugů, co jsem s tím měl, tak se to mohla instalace Windows od Asusu. Čistá instalace Windows, žádný teď problikávání, všechny nabíječky okamžitě fungujou, žádný prostě problém, nespadlo mi tam nic od té doby, co jsem to nainstaloval a render mám ještě rychlejší, než jsem mýval dřív a DaVinci běží ještě plynuleji přímo jako během stříhání než dřív, takže úplně super. Takže jestli si z tohohle máte co odníst, tak je, že přeinstalujte svoje Windows na čistou instalaci. Já nevím, proč jsem to neudělal dřív. Jakože... No a to uděláš to doma nebo ne? To Jo. Normálně půjdeš na stránky Microsoftu, dáš prostě jako Windows 11 clean install nebo tak něco, ono ti to vyjede přímo odkaz Microsoftu, tam máš i návod, buď to si to můžeš stáhnout přímo do svého Windows počítače a přeinstalovat to jako program, pokud máš jiný software, k čemuž se ještě dostaneme, tak si uděláš jako bootovací disk a ten si, že jo, který se dělá trošku komplikovaně, ale to je jedno, ale prostě můžeš si to udělat takhle a úplně v pohodě doma za 20 minut máš prostě čistý Windows. Jo. Upgrade úplně obrovský. Najednou mě ten laptop přestal štvát. Takže tak. Ale to je hustý, ty jsi vlastně říkal, když mi to psal, že o kolik to je pomalejší jako na ten render, že to bylo fakt jako masakra. Ty jsi to hlavně dělal v DaVinci ještě, který jakoby pro Mac je líp optimalizovaný než Premiere. Je no. A dělal jsem render, který trval, bylo to asi 40-minutový video, ne, to ne, 25-minutový video, sestříhanej, 4K A-roll, co natáčím normálně na svůj kanál, tak jenom sestříhanej, prostě z toho udělaný bez B-rollu, bez ničeho, čistý, prostě jenom záběr z kamery, 4K, 25 minut a render znova do 4K pro YouTube jsem zkoušel a Mac to dal za 18,5 minuty, ten můj to dal asi za 11, necelých 12 minut. To je docela jako rozdíl. A teď jsem dával ten samý render, jakoby 25 minut toho samého vesměs 4K A-rollu, plus ale spousta 4K B-rollů a vyrendroval jsem to za 8 minut 50 sekund. A notebook u toho funěl míň. Ani se tolik nezahřál. Prostě je tižší. Od té doby, co mám čistou instalaci, je tižší. Jakože... To je hustý, no, že ten balast udělá tolik. No. Jako fakt mě to překvapuje, jak moc. A je pravda, že ty, jak jsi mi to napsal, že jsem si to jako nikdy neuvědomil, že já tady na počítači, že tady za sebou mám ještě počítač, nebo to je můj hlavní počítač, tak. A tam mám Windowsy normálně a noťaz mám Mac, protože když máš jako stolní i noťaz, tak mi přijde, že ten Mac dává smysl jakože víc, ale na počítači prostě za mě jakože furt Windowsy pro mě vedou na práci. A jako přesně, jakože já jsem si vlastně neuvědomil, že já tam mám jako taky jako čistý Windowsy, protože já jsem to kupoval jako přes někoho, že to měl jako sestavený počítač. A nějak jsem si to neuvědomoval tady toho, že to je hrozně jako dávno. A přesně, že to vlastně je čistý to a že mi nikdy jako nenapadlo, že vlastně já ten jako počítač zapnu a on je prostě jako ready jako hned, jako že prostě jako nepřemýšlím nad tím, že mám čekat jako než něco načte nebo něco, prostě zapnu počítač, běhne ikonka Windows, jsem na ploše a hned zapínám premiéru a prostě neřeším, že něco načítá. A vlastně jsem si neuvědomil, že toho vlastně, jako když si koupíš noťaz nebo prostě jako to, tak vlastně takhle to není, že jo? Jako když si koupíš jako klasicky normálně někde z obchodu. Jo. Když tam nemáš ten čistý ten. Jo, jako fakt velký rozdíl, no, v tomhle tom. A že vlastně i další věc je, že i paradox, že ten počítač, co mám, tak tyjo, já jsem na to vlastně koukal, že já tam mám GTX 1080, což je prostě, a já jsem na to koukal, to je grafika, která je snad z roku 2016 třeba, nebo 17. Jo, je to už dlouho, no. Jakože to je strašně starý, jako fakt je to, jako nevím úplně přesně, ale reálně to bude 8 let, to asi bude, 7-8 let to bude určitě, jako možná i víc, jak jsem říkal, možná k těm 10 skoro, ale 8 let to bude asi určitě. A tenkrát to teda byla, ale jako v podstatě high-end, že jo, pak jsme akorát tu titanovou verzi a pak už nějaký jako to, ale na takovou tu klasickou práci toho byl v podstatě high-end. Ten procesor tam byl tenkrát, nevím jaká to byla řada, ale taky i7 tenkrát ta high-endová, ale to je taky třeba už 7. 8. řada, něco takového. Teď už nevím kolikátá, 15. třeba. Jo. Jo, ramka 32 tam je, ale taky nějaká už stará, že jo, ale je to prostě 32. SSDčko nějaký.
A prostě ten počítač je jako furt mnohem rychlejší než můj Mac. Jo, jakože... Právě jakože... jakože ta grafika je prostě 8 let stará, ale prostě to funguje, takový render a všechno je mnohem rychlejší než na tom Macu, jako, takže... Jako přijde mi to vlastně jako paradox, že jak se strašně vždycky ty lidi jakože, no když nemáš prostě tady RTX 5090, tak to ani neskoušej nic renderovat a jasný, jako takový ty pokročilejší věci, že si všímám třeba u střihu, že když tam dávám nějaké efekty, tak třeba čistě jako při tom střihu na tom Macu jakoby jedou líp. Render je teda zase delší, jo, render je zase z nějakého důvodu delší, ale asi je to tím, jak je to jakoby novější ten čip, jako ať už to je grafika nebo procesor, takže to zvládá líp jako v té timeline a ten počítač už to zvládá trošku hůř, protože už to jsou jakoby novější věci. Možná už se tam používá i nějaký AI, takže přesně kvůli tady tomu to je pomalejší. Ale takový ten hrubý výkon vlastně jako, tam je asi furt větší, no. Jo, v timeline je jakoby normálně pracovat v tom, ten Mac je hladoučkej, super na baterku, jako co to zvládá. A zase lidi ti budou říkat, ale Mac je, ten si můžeš vzít kamkoliv ten výkon, versus to máš počítač to, ale jenom takový to, jo, ale spousta lidí si kupuje Macy kvůli tomu, že doma to budu používat jako stanici a vezmu si to zároveň někam pryč a jenom jakože pokud hledáš, že 90% času strávíš prostě na tom, tak tvůj vesměs počítač by stál v dnešní době mnohem míň než Mac. To bych podal za 10 třeba. No, jakože mnohem míň než Mac a měl bys doma jakoby stejně výkonnou či výkonnější stanici a za 30 si můžeš koupit Aira na cestu. MacBook třeba jenom. A furt bys v tom byl míň, jak za MacBook Pro a byl by to jako technicky, jako bys měl k dispozici vyšší výkon na doma, jo. Jo, nehledě na to, že ve chvíli, kdy nestříháš videa, tak nebo ne, no, jako fakt, podle mě, jak ve chvíli, kdy nestříháš videa, nebo neděláš nějaký 3Dčka, nebo tak něco, tak jako pročkovej MacBook ani na něj nemusíš koukat. No jasně. Jo, určitě. To jako... Úplně zbytečný. Pokud stříháte a pracujete v tom takhle a ani jednou se vám za celou dobu neroztočil ventilátor, tak víte, že jste nepotřebovali ve skutečnosti ten ventilátor, takže jste nepotřebovali pročko. Což je hlavní výhoda pročka, ale... krom 120 Hz displeje, tak je prostě fakt, že máš ten ventilátor, že jo, vyšší výkon. Ale spíš takový to, když někdo řeší, že prostě dělá kancelářskou práci a mám si koupit pročko nebo Air a úplně... Ano. Nicméně, chtěl jsem ještě... Jo, počkej, já se nejdřív podívám, jestli furt natáčím vůbec. Protože mě furt děsí, jestli to Vivo natáčí celou hodinu. Vivo nesklamalo. Dobrý. Vivo natáčí krásně 1:10 už a je v pořádku. Takže. Dobrý. Nicméně, já jsem se chtěl dostat ještě k jedné věci, protože moje sága s počítačem přes Vánoce byla mnohem větší, než si uvědomuješ, co se týče tady toho lovu za Macem a podobně. Protože když už dával jsem ten laptop vesměs klukům na servis třeba, nevím, 18. prosince, dejme tomu, ale oni říkali, že hele, baterky a podobně seženem, ale bude trvat, než to přijde prostě třeba 20 dní. Klidně na tady ty baterky prostě. Tak jenom normálně vemte si zpátky ten laptop, normálně toto a my se vám jenom ozveme, až budeme mít všechny součástky tady a pak ho přinesete a pak teprve to teda uděláme. Tak jsem říkal, super, dokud si ho nechcete nechat tady měsíc, tak jako úplně v pohodě. Tak dobrý. A už jsem si uvědomil, takže jsem si udělal, jako natahoval zálohu na soubory, který fakt potřebuju na SSDčko a měl jsem prostě všechno přetažený a najednou jsem byl jakože a budu ho stejně přeinstalovávat. Tak co kdybych zkusil konečně Linux? Pořádně. A jo. Takže začaly moje 2 týdny trápení v podstatě, ale primárně jeden týden, kdy jsem prakticky pořád střídal Linuxové distribuce. A to z prostého důvodu. Já jsem zkoušel jenom pro nějaký znalce, dejme tomu, když tady bude 3 lidi, který znají nějakým způsobem Linux,
tak se vždycky ptají, jako co jsem zkoušel, nebo určitě by to fungovalo v tady té distribuci. Tak chci jenom říct, že jsem zkoušel Mint, Ubuntu, Kubuntu, kde prostředí, GNOME prostředí, KDE Plasma, Fedoru GNOME, zkoušel jsem Bazite, zkoušel jsem no prostě zkoušel jsem toho hrozně moc, různý arčový distribuce. Nemáte nikdo tušení, drtivá většina lidí nemá teď tušení, o čem mluvím, ale ani ty vypadá, že se vypnul, ale prostě chci, aby těch pár expertů vědělo, že jsem zkoušel všechno. Linux se mi hrozně líbil. Úplně super. Nainstaluješ to, všechno funguje, na rozdíl od blbejch Windows, žádný AI, žádný reklamy, žádný přihlaš se tady do nějakého účtu, potřebujeme, aby jsme ti mohli prodat naše ofisy a podobně, prostě je to tvůj systém. Bylo to rychlý. Výdrž baterky lehce lepší. Ovládání všechno fungovalo, podsvícení klávesnice mi fungovalo, úplně všechno bez problému. Jasně, nemohl bych tam mít takový ty aplikace od Asusu, ale prostě všechno automaticky. Čtečka karet fungovala na rozdíl od Asus verze Windows. Chci podotknout, že s čistýma Windows a s Linuxem mi po 3 letech funguje spolehlivě čtečka microSD karet v tomhle laptopu. Jo, se softwarem Asusu nikdy. Okay. Nicméně, bylo to prostě super, líbilo se mi to, rychlý, plynulý, fakt to bylo super a říkám, jo, tohle je fajn. A pak jsem se musel přihlásit na Wi-Fi. A ten můj podělaný modem je známý tím, že je úplně hell, prostě s ním nějaký ovladače, že to spolehlivě nefunguje. Chci zmínit, že od té doby, co jsem přeinstaloval i Windows, tak zase mi 5Gčková Wi-Fi mi prostě nefunguje. 5Gčko odmítá fungovat. Takže jsem se pustil do terminálu příkazového řádku v Linuxu ve všech těch distribucích a instaloval jsem různě ovladače, měnil jsem nastavení a je vtipný, že jsem zjistil, že prostě v GNOME verzi, nebo ne, zase ti to nic neřekne, ale určitý kernel, jádro toho systému, tam mi fungovalo to. Takže jsem dělal i jako pokročilejší věci, nebo ne pokročilejší, ale prostě co by normální lidi asi nenapadlo, že jsem si jako upgradeoval kernel ve svém tom a podobně. Rozchodil jsem 5Gčkovou Wi-Fi. Nejspolehlivěji, jak jsem ji rozchodil za hodně dlouhou dobu. A říkám, ty kráso, já budu fakt moc jít jako na Linuxu. To je super. A pak jsem zjistil, že jsem ještě neskusil DaVinci Resolve. A vím, že Adobe neexistuje v podstatě na Linuxu, jakože virtuální stroj nebo to a já nechci používat virtuální stroj, na to vám kašlu. Takže DaVinci. Ale už rok vím, že DaVinci vždycky, když instaluju, tak tam máš Windows, Mac, Linux a nějakou další verzi. Okay. Takže jsem celou dobu žil v přesvědčení, že to je v pohodě, DaVinci má Linuxovou verzi, už dlouho to určitě odladili v pohodě. Pak zjistíš, že ta Linuxová verze je určená jenom pro jednu konkrétní distribuci, kterou oni mají jakože pro workstations, která není jinak extra super a uživatelsky přívětivá, že je jako pro profíky jenom ta distribuce a jinak vesměs pořád to musíš na všechny ostatní Linuxy ojebávat. Tak jsem si řekl, OK, to je v pohodě, je spousta návodů, já to ojebu. Ve spoustě distribucích DaVinci prostě, ať už jsem následoval jsem všechny různý návody a dělal jsem to, že prostě i jsem kompletně vždycky vyčistil ten Linux, že jako OK, mohl jsem něco podělat v předchozím pokusu znovu. Zkoušel jsem všechno možný, nešlo to. Nešlo třeba zvětšovat okno. Škálování vůbec neodpovídalo a i když jsem zkusil zvětšit jakoby přímo v tom DaVinci, že 200% zoom, tak to prostě nefungovalo správně, protože ono to i jakoby renderovalo to video náhledový ve 200%, takže 4K bylo najednou mnohem náročnější, i když jsem měl jakože zobrazuj mi to v horší kvalitě, stejně se to začalo sekat. A já jenom, OK, tak nic. Našel jsem si různý distribuce, který mají být, jakože nainstalujeme DaVinci za tebe. Dobrý, tak jsem to zkusil. A DaVinci se ku podivu fakt nainstalovalo, ale fungovalo na prd. Tak říkám, tak to taky nejde. Tak jsem našel distribuci
a najednou, wow, nemůžu sice si zmenšovat, zvětšovat okno, jak chci, což je celkem problém, ale DaVinci funguje dobře. Tak jsem si říkal, dobrý, tak minimálně na nějaký čas to můžu zkusit. Co bys čekal? Po 2 dnech přestalo fungovat ta 5Gčková Wi-Fi, což když potřebujete si občas stáhnout třeba 20 giga záběrů, tak je to celkem problém. Nebo uploadujete prostě velký soubory. A za živýho boha to nešlo znova to 5Gčko zapnout. A jakože to prostě najednou přestalo fungovat. Jo, po 2 dnech prostě to přestalo fungovat. Out of nowhere. A už to prostě nešlo. A říkám, OK, na tohle už nemám. Kašlu na to, čistá instalace Windows, na tohle prostě nemám. A tohle chci jenom říct, že je přesně závěr toho, proč Linux pořád ještě nebude velký. Jakože Linux je tak dobrý, když máte zrovna dobrý hardware, dobře podporovaný, že všechno je na to dělaný, nemáte nějaký bizarní součástky a nepotřebujete konkrétní nějaký aplikace. Ale to je přesně ono. Když támhle to, musíte jít do terminálu, uvidíš, jestli to bude fungovat. Ne prostě. Dokud to nebude... A když se ti sladí ještě planety, že jo, když jsou správným jako prostě, tom. jakože dokud ti nebude fungovat... Kdybych neměl na prd Wi-Fi modem a kdybych fungoval čistě na kancelářskou práci, dejme tomu, můžu Linux používat jako nic. Třeba bych se to nebál, dejme tomu, ani rodičům jako nainstalovat, protože je to jednoduchý, vypadá to dobře, běží to dobře, je super třeba ovladače pro tiskárnu, fungovaly takhle. Nemusel jsem nic stahovat, prostě to fungovalo, mělo to v sobě všechno. Jako úplně ease of use pro takový to fakt jednoduchý basic používání, kancelářská práce a podobně, super. Ale jakmile máš něco konkrétního, tak dejte mi vědět, až DaVinci udělá oficiální klient, vydá Flatpak prostě pro Linux a pak jako možná přejdu. Ale to je právě takový to, že vyřešíš jednu věc, podělá se něco jiného a takový to, ale abys mohl vyřešit obě dvě věci v jedné distribuci je hrozně náročný. Každá je dobrá v něčem jiném a prostě dokud nebude jeden výchozí nativní Linux, z kterého všichni ostatní budou nějakým způsobem fakt jako vycházet, který bude vyladěný, bude fungovat na veškerém hardwareu, nebude s ničím problém, tak do té doby prostě nikdy nebudete na víc jak jednotkách procent na trhu. No jasně. Tak to je tak u všeho, že jo, ve chvíli, kdy prostě jako vlastně když těch možností až moc, tak vlastně nakonec se na hovno. Jo, je. Jakože, jo, že jako vlastně se nakonec, že vlastně žádná z nich nefunguje dobře. Jakože, nebo že perfektně, tak? Žádná z nich není prostě ta perfektní. A jako uvozovka jak pořád nejlepší Linux, jako nejlépe fungující pro všechny je furt jako macOS, že jo? No, jasně. Nebo vlastně Android. Nebo Android, no. Ale to je přesně ono, že jo? Protože tam se prostě jako jedna firma nebo někdo prostě řekl, že tak tady to prostě tady budeme dělat nástavbu na tom a z té jako kdyby neuhneme. No ale prostě bohužel, jako, ale vzhledem k tomu, že nejlíp fungující Linux pro všechny je macOS, tak to je nic moc teda. Ale jakože lidi budou říkat, ale ani Windows nefunguje dokonale. Jo, nefunguje dokonale, ale no, všechno tam funguje. A když něco chci stáhnout, tak to stáhnu a funguje to. Když něco někdo píše, že je to pro Windows, tak je to pro Windows. Tak to tam, jo. A nemusím řešit, že je to pro Linux. No jo, ale jaký Linux? Je to konkrétně pro Arch? Je to pro Debian? Jak se to bude instalovat? Budu stahovat Debian soubor nebo Flatpak? Musím si to stáhnout přes tohle nebo támhle? Z jakého depozitáře je to lepší? Je to aktuální verze, je támhle nebo támhle? Jakože ne. Jo. Ne. Jo, prostě nemusíš řešit jakože ovladač, nebo to prostě tady napíšeš, potřebuješ ovladač na tuhle grafiku v Windowsu, stáhneš, instalace, hotovo. A já jsem jako hrozně rád, že teď od té doby, co Windows ukončil Windows 10 a podobně, Zorin OS je jeden hodně populární, nádherný systém, který je dost podobný Windows a hlásili teď prostě miliony nových lidí, co to stáhnuli třeba za posledního čtvrt roku, půl roku. To je super. Jakože super, čím víc lidí tam bude a fakt říkám, pro tu fakt jako takový to hloupý kancelářská práce,
ultra jednoduchý uživatel, který používá primárně prohlížeč, úplně bez Jo, problémů. když nepotřebuješ programy. Jo. A nepotřebuješ jako moc jako extrémních Jo, programů. a nemáš prostě bizarní hardware jako já v podobě tady toho modemu, No. tak jako seš úplně v pohodě. Krásně to běží, neříkám, ale jako není to tam. To, co jsem zkoušel já, Iveta si ze mě týden dělala prdel, že zase hackuješ, protože já non-stop prostě furt byl jsem v terminálu, flashoval jsem prostě nový distribuce, celý jsem to přeinstalovával, zkoušel jsem různý blbosti takhle. Prostě to nešlo, ale co se přes toho odnes, Linux je skvělej, jako hrozně rád bych ho používal, ale prostě ta spolehlivost, to rozšíření, musíš... ta podpora tam není. Jo. A dokud tam nebudete, já vím, že podpora se neudělá, je to ten začarovaný kruh, podpora se neudělá, dokud to nepoužívá dostatek lidí, ale dokud to neudělá, dokud to prostě nebude podporovat to, co chci, tak to nebude používat dostatek lidí. Jo. A proto jsem já hrozně rád, že tady jsou takový ty nenároční uživatelé, kteří to teď zkoušejí po letech a že ty nabydou ty čísla, abych já jednou mohl přijít prostě k Linux počítači a říct instalovat DaVinci, hotovo, bude fungovat. Protože lidi ti i říkají, jakože... Teď na tom... No, já jenom, že lidi říkají takový to, že můžeš nahradit každý program. Namísto Adobe Photoshop si stáhni GIMP a namísto tohohle si stáhni tohle. Namísto DaVinci používej, kde prostě nějaký cut se jmenuje a to. Ne, to není tak dobrý. A jestli vám někdo bude tvrdit, že úplně v pohodě jsem nahradil tady tou open source verzí DaVinci nebo Premiéru, tak to asi moc nepoužíval DaVinci ani Premiéru. To mohl dělat něco v Movie Makeru. Jakože to mohl dělat... Že tam jsou jenom prostě střihy a render, nic to dělá úpravy na úrovni Movie Makeru, jako jo, a ne prostě pořádný jako střih, to prostě nemá co společného s tím. To už víc toho nastříháš v Instagramové aplikaci. Jo. Když si stáhnu, jak se jmenuje ta Instagramová Edits, se myslím jmenuje přímo ten mnohem lepší editor než spousta těch open source věcí, co je na Linuxu. Jako, já to říkám teďka všem, když se mě někdo ptá třeba, no hele, chci stříhat jako jenom na telefonu tohle, já říkám, jako Instagram Edits je jako teďka nejlepší z takových těch. Instagram Edits jako. Je top, přehlednej, běží skvěle, má jedinou chybu. Instagram nepodporuje tvorbu českých titulků. Ne no, musíš to furt dávat přes jinou aplikaci, no. Což ale pořád jebe kvalitu, protože ty to jednou přeuložíš, po druhý to přeuložíš. Jo. Instagrame. Máte podělaný Meta AI, který umí překládat všechno, ale neumíte udělat titulky, zatímco doslova každá aplikace na Play Store nebo tak něco, každá aplikace pro captions umí češtinu, umí všechny jazyky díky AI. Yep. Já si to klidně upravím potom. Stejně to musím opravovat po té AI vždycky. Jo. Ale prosím, pane bože, dejte mi tam český titulky a žádnou jinou aplikaci nemusím používat na telefonu na úpravu videí takhle rychlou, jako když budu chtít něco uploadovat. Tolik by mi to ulehčilo workflow. Jo, určitě. Takže tolik. Tolik k mojí sáze jménem Linux a všechno. Všem, který to... Asi můžete... já jenom... Asi kdo... No, povídej. No, sorry. Já jenom, že... Já jsem chtěl říct, že... Máme trošku opožděný, třeba o vteřinku. Já jsem chtěl jenom říct, že doporučuji každému, kdo si myslí, že to zvládne, tak Linux zkoušejte a podpořte Linux, tak. Jo, a kdokoliv, kdo rozuměl Michalovi ty názvy, tak může napsat, která verze je jeho nejoblíbenější, i když to všechno znělo jako nějaký africký státy nebo města. To nedělej. To se zvrhne v hroznou... Z toho se může velice rychle stát jako žumpa. Jako je to takový to, že když už to někdo řeší, tak to jako řeší. Jak který lidi? Obecně Linux komunita je hrozně jako friendly, jsem zjistil. Fakt jako na něco se zeptáš, někdo ti poradí, nikdo si nehraje vesměs jako, minimálně na těch fórech si nikdo nehraje jako na borce extra a podobně. Jo. Ale jsou takový lidi, že jako, ty nepoužíváš Arch? Tak to seš jako niemand. Jak jako, že nechceš používat terminál, teď je to super easy, naučíš se pár příkazů a je to sudo a jedeš. A jenom,
Jsou takový ty zkostnatělí lidi, kteří si nedokážou představit mysl toho běžného člověka, jaká drobnost mu může vadit k tomu, aby to nepoužíval. A jsou takový ty, ale jo, schválně napište, jakou verzi Linuxu používáte vy. A doufám, že minimálně 3 lidi budou používat Arch a budou psát jakože I use Arch by the way. Což je meme v Linux komunitě, že právě jako napíšeš nějaký totální bullshit a jenom I use Arch by the way, protože jsem na výši. Takže je to něco jako v komunitě posilky, že prostě když nemáš argument, tak řekneš, kolik benchneš. Jo. Benchnu víc než ty. Já bych řekl, že takový to podobný jako tohle, když nevíš, co říct, tak jenom, tak tady je kolik benchneš a tady je jako, že just use terminal. Jo. Nemáš argumenty, já prostě. Takový to, hej, proč se mi nezobrazuje v obchodě aplikací tahle aplikace, byť by se tam měla podle internetu zobrazovat a jenom, tam občas to prostě neuvidíš, just use terminal. Já nechci psát žádný příkazový řádky, no ale jedno. No. Jako, ale chápu, no. My jsme jenom ve škole kdysi na základce jako v tom měli nějaký jakože ITčko a že jsme v tom dělali jako pár nějakých věcí. Ale už si to pamatuju si jenom, že tam byl nějaký tučňák a to je všechno. Ten je náhodou boží, to je mnohem lepší maskot než okna. A vím i, že jeden z těch názvů, co jsi říkal, tak mi něco říkal, takže to bylo buď ten Ubuntu nebo co, určitě, a ještě jedno říkal, a to se mi taky něco říkalo, takže něco takového. A to je rozsah tvých znalostí. Jo, to je tak jako můj Linux, no. Takže tak. A používali jsme tam GIMP, myslím, no. Jo, a jako GIMP je i pro Windows, že jo, zdarma a to. A GIMP je jako fajn, no. jenom jako, no. Ne všechno se dá nahradit, prostě. Ne všechno má všechno, co potřebuješ. Jenom to rozhraní už tenkrát vypadalo starý, takže. No a do dneška jako tak nějak funguje, nebo vypadá staře, no. Mi přijde, že je pořád takový to, ať už aktualizujou jakkoliv, tak pořád vypadají 10 let staré. Vždycky jsou 10 let pozadu. Takový to, že DaVinci poskočí na verzi 20 a tak open source nějaký program poskočí na verzi 10. To mi přijde, že takhle to vždycky jako funguje. Asi tak. No nic, já myslím, že máme už docela dlouhý, a tady mám 1.5 hodiny, ono to bude o trošku míň, ale už to přes hodinu bude určitě. Já jsem musel rozpovídat. Mně se navíc po nahrávání obrazovky už. No, tak to je skvělé. Ale to nevadí zase tak. To zase to nevadí, protože vidím, že kamera mi nahrává, tobě taky, takže, nebo fotí a telefon, takže to máme stejně jenom na backup. Na ten backup. Takže, jestli jste dokoukali až sem, nebo doposlouchali, tak my se pokusíme nahrát příští díl co nejdřív. A každopádně, asi nějaký prostě ty 2 až 3 týdny zkusíme prostě držet tady ten range, ten si myslím, že je jako hratelný. A druhá věc je, že budeme rádi, že tam napíšete nějaký komentáře, i co se týče jako vlastně, já nevím, nějaký dotaz téma nebo tak něco, že vlastně, když tam budete mít nějaký dotaz, který bude jako nějaký validní a ne jak často chodíme na záchod třeba, tak vlastně můžeme tím jako začínat ty videa, že na to můžeme zkoušet jako zodpovědět, nějak se prostě o tom trošku pobavit, mít to jako nějaký to, jinak samozřejmě my vždycky jako něco se vždycky najde, něco máme vždycky nachystaný, co chceme probrat, nebo o čem se chceme pobavit, nebo o čem se chceme pohádat. Ale budeme rádi, prostě, když nám i vy do toho takhle jako trošku vkročíte, že prostě řeknete, hele, tyjo, co si myslíte o tomhle a tak dál. Takže. Jo. A nebo nám prostě můžete říct jenom, že jsme dementi, no, to taky je možnost. I na to se dá reagovat. Ne, že bych se chtěl obhajovat, jenom se dá na to reagovat. Jo. Ale budeme monitorovat situaci na YouTube a jako vždycky nezapomeňte, můžete se dívat na záznam, kde bude video na YouTube. Tam můžete psát komentáře, normálně zadejte naše jméno Nepodstatný podcast a ono vám to vyjede. Najdete nás, stejně tak nás najdete na Spotify, Apple Podcasts a 3 všude dalších aplikací. Jo, přesně tak. Každopádně, když nás budete sledovat na YouTube, tak je to pro nás vlastně nejhodnotnější, protože tam my jako nejvíc vidíme to, jak vás to jako baví, nebaví a
má to jakoby v uvozovkách největší váhu prostě to YouTube. Jo, určitě. Tam za A nejsnadněji jdou vidět jako lajky a podobně, komentáře, reakce vidíš nějakým způsobem. Ono i Spotify takhle funguje, takže tam klidně můžete taky jako dávat, klidně dejte hodnocení tomu podcastu, to taky pomáhá, když to jakoby vyšvihnete nahoru, tak uvidíme nějaký reakce, protože mám dojem, že k hodnocení můžeš napsat i nějakou zprávu klidně, tak nám tam hoďte třeba návrh, co byste chtěli, nebo třeba nějakou aplikaci, kterou používáte na podcast, tak nadhoďte a já se podívám, jestli to třeba tam nemůžu taky donahrávat pohodlně, protože myslím, že máme ještě asi nějaký 4 nevyužitý podcastové platformy, kam to neházíme, tak třeba takhle uvidíme, ale dejte takhle vědět všude možně, kde můžete dát vědět a my se na to příště určitě podíváme předtím, než začneme natáčet a případně buď něco zakomponujeme, takhle až se budeme povídat, anebo si uděláme zase nějaký třeba otázkový jako okýnko, kde nějak vystřílíme rychle nějaký vaše dotazy a podobně, nad něčím se pobavíme. Jo. Příště už snad Michal uvidí Avatara a já budu mít po první dovolený tohohle roku, takže pokecám i o Sicílii třeba. Moje největší věc od té doby bude pravděpodobně buď, že budu mít, jsou 2 možnosti. Jestli budeme natáčet fakt za 3 týdny, třeba až, tak může se stát, že největší věc v mém životě bude nový stativ. Okay. A nebo se může stát největší věc v mém životě, že už budu natáčet z jiného studia. Ale to by bylo už fakt velký. To by bylo velký. Takže bych měl případně taky o čem vyprávět. Tak to jo, to už je ale velký téma. Takže náměty na příště jsou. Tak jo, to si myslím, že bylo snad všechno. Tak se tu mějte fanfárově. Yes. A ahoj. A zase příště v kouzelné školce. Přesně. S Michalem a Tomášem. Byl tam nějaký trpaslík, proč se nemenuješ František, kámo? Sorry, jo.